Hezký večer, vážení posluchači, vám všem, kteří jste si i dnes na Velký pátek naladili Svobodný vysílač CS. A to Hovory u Klábosnice a neb co týden vzal. Pořád, kde hlavní slovo mají argumenty pana VK, šéfredaktora zpravodajského portálu Aeronet.cz a otázky Vítka z Tapin Rádia. Mám pro vás dobrou zprávu, oba jsou v tuto chvíli ve vysílání. Vítám pana VK, vítám Vítka a je to vaše. Ahoj Helenko, zdravím tě, zdravím všichni naše posluchače Svobodného vysílače, kteří nás pilně posloucháte nejenom dnes, ale celý týden. Zdravím vás, přeji vám krásný páteční večer, velikonoční a hlavně tedy ne velikonoční, ale velký páteční večer. Nadešla až naše velká chvíle, abychom vás přivítali, tak doufáme, že se s námi nebudete nudit. A samozřejmě nastala i chvíle pro argumenty 9 mm, to mě tak vytanulo na mysli, nějaká skupina snad byla argumenty 9 mm. Pana VK, šéfredaktora alternativního zpravodajského serveru Aeronet.cz, kterého taky vítám. VK, ahoj. Tak, teď si něco. Tak. A zřejmě jsme domilimetrovali, protože VK vypadl, protože VK byl... Ne, Vítku, to se to ty jsi vypadlo. Ano. Vítku, to ty jsi vypadlo. Aha. Já jsem přestal slyšet, co říkáš. Takže já tě zdravím, že už jsme se vlastně pozdravili před 12-15 minutama. Jsem tady byl dneska zase včas. No a zdravím samozřejmě Helenku. No také zdravím. No a pustíme se do prvních tématů. Já vám samozřejmě přeji krásný velký pátek. Doufám, že jste doma. Nebo když nejste doma, tak jste na chalupách, prostříleli jste se přes hraniční a okresní hlídky, skrze lesy, skrze houští, jste teď na chalupách a zkrátka žijete normální životy a kašlete na všechny červený svetříky a další blázny, kteří uchopili moc před rokem a něco a teď se snaží řídit lidské životy. Takže doufám, že nás máte naladěné, no a doufám, že nás nebudou rušit, takže přeji pěkný večer. Tak přesně, venku se sice ochladilo, ale celý týden bylo nádherné, krásné počasí, lidé chodili ven na procházky a přesto fízlové, jsem četl v nějakém článku, lidem domlouvali. Prostě neskutečné, takže přesně tak, kašleme na všechno, žijeme si své normální životy a půjdeme na první téma, začneme hned zostra. A je to tady. Federální komise pro cenné papíry ve Spojených státech podala žalobu na společnost LBRI, provozující svobodnou videoplatformu Odyssey, za to, že k financování provozu používá blockchain technologii a tím pádem obchoduje s digitálními aktivy, které podléhají kontrole a regulacím komise. Na blockchainu funguje Bitcoin a drtivá většina Bitcoinů, které jsou respektive Bitcoinů, drtivá většina kryptoměn, které jsou nyní tímto krokem v ohrožení. Podle komise jsou vytěžené kryptoměny cennými papíry reprezentujícími finanční hodnotu podle LBRI, jde pouze o komoditu a zboží. Výsledek soudu může otřást celým světovým trhem s kryptoměnami. Základní otázka VK, proč si ti šmejdi vybrali zrovna společnost LBRI, která provozuje Odyssey, platformu necenzurovanou Odyssey. Je to proto, že v ní roste významný potenciál konkurent cenzurovanému YouTube. Také my jsme přešli na Odyssey svobodné vysílače, nebo mnoho studií svobodného vysílače. Takže další rána pro svobodné necenzurované platformy. A ten Bitcoin, respektive kryptoměny, v první řadě vlastně není to hlavní, nejde o to, je to jenom záminka, jakási zástěrka. Ano, samozřejmě je to zástěrka, protože společnost Library nebo Library Incorporated je vlastně firma, která provozuje platformu Odyssey a používá de facto technologie blockchain, na které jsou založeny všechny nebo drtivá většina kryptoměn dnešního světa, tak používá vlastně k nahrávání videí, k uchovávání a ke streamování videí, to znamená svobodná platforma Odyssey je v ohrožení, protože pokud by došlo tedy k požadavkům americké federální komise pro cenné papíry, která v žalobě po amerických soudech požaduje zastavení činnosti společnosti, konfiskaci veškerých peněz a uložení pokuty za neregistrované prodávání cenných papírů nebo takzvaných digitálních aktiv, tak by to de facto znamenalo konec této platformy, protože ta platforma je založená na blockchainu a jestliže blockchainová technologie, to znamená matematický model dekodování jednotlivých vlastně na sebe navázaných matematických sekvencí by byl přerušen, tak by došlo vlastně ke zřícení vlastně celé
takové decentralizované platformy s nahranými videi, které jsou v podstatě zašifrované do rámce tohoto blockchainu. To je velice komplikované po technologické stránce, to tady nebudeme rozebírat, ale ten útok je de facto provedený s cílem získat jednu zásadní věc. Získat precedenční rozsudek proti společnosti, která těží a prodává kryptoměny, aby tento precedenční rozsudek mohl být použit proti velkým žralokům a proti velkým rybám, které se nechtějí podřídit a nechtějí registrovat své účty a své klienty a předávat informace o svých klientech na jedné straně Federální komisi pro cenné papíry a na straně druhé americkému Fedu a zároveň americkému daňovému úřadu IRS. To je ten hlavní cíl. Ve Spojených státech existují v dnešní době, a pokud se zajímáte trochu o kryptoměny, tak víte, že existují platformy, které jsou registrované u komise pro cenné papíry, třeba platforma BitPay, což je v podstatě peněženka, která je napojená na jednu z velkých platform nebo takzvané velké tržiště, velkou burzu bitcoinovou, která vlastně je registrovaná u komise pro cenné papíry, bitcoinová burza, a funguje to de facto tak, že do nějakého limitu, co umožňují americké zákony, to je myslím $10,000 ročně obrat, nemusíte být registrováni, ale jakmile vám obrat překročí 10 000, tak okamžitě po vás požadují ověření účtu, fotokopii vašeho ID, vašeho řidičáku, vašeho cestovního. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když se jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications. Je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic. Postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey. Přejděte se k nám také. Budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.